Takovýto hraní, že tam je týpek, co je nějaký vlastně úřada nebo student mm -hmm. a teď ta jako a já jsem mluvím Mariňáku a koputí prdel. Ty, tak já... to by nám řekl asi nějaký psychoanalytik nebo psycholog. <laughs> já se na něj jako koukám, říkám, ty vlastně děláš, ty vlastně jednu fláknu, ty do uvidíme, do ti jako komu bude prdel tady. <laughs>